Štětský voříšek se stává významnou akcí v kalendáři chovatelů psů bez průkazu původu. Pasováním předškoláků se každoročně loučí mateřská škola Poupě s odcházejícími dětmi. Výhrou 3-0 nad Modlany se s domácími diváky rozloučili fotbalisté SK Mondy Štětí. Azyl roudnickým fotbalistům poskytlo Štětí pro utkání s SK Hlavice z Libereckého kraje. Dobrý den, milí diváci. Po velké vodě pro změnu přišla zase velká vedra. Výjimečná situace nám však neumožnila zpracovat všechen natočený materiál včas a proto s omluvou předkládáme opožděná vydání. Vítám vás u jejich sledování. To, že se pořádají výstavy psů všech ras s rodokmenem, je všeobecně známo. Ale že existují voříškyjády, je pro mnohé ještě překvapením. Pejskové různorodých ras, ale i pejskové bez průkazu původu, jejich páničci s nimi mnohdy neváhali urazit pořádný kus cesty, se představili ve své plné kráse na výstavě Štětský voříšek. A že se bylo na co dívat, se můžete přesvědčit právě teď. Je 25. května a my se nacházíme v areálu kynologického cvičiště, kde se pořádá již pátá výstava Štětský voříšek. A jak to psím klukům a psím holkám šlo? Na to se pojďme s naší kamerou podívat. Pejskové předváděli své dovednosti a svou krásu v několika disciplínách. Soutěžilo se v kategoriích voříšek pes na 40 cm a pod 40 cm. Ve stejné kategorii soutěžili také fenky a psi bez průkazu původu. Zvláštní kategorií byly handicap, junior a veterán. Tak hlavní myšlenka tady vznikla před 5 lety a chtěli jsme se vlastně ukázat ostatním cvičákům a okolnímu světu, protože do té doby jsme tady vlastně jenom cvičili a tak jsme měli nápad, že bychom se mohli ukázat i ve Štětí a přijmout vlastně tu mládež, která by možná chtěla se ukázat tady u nás na cvičáku, aby neseděla jenom u počítačů. Takže to byla ta hlavní myšlenka. To, že voříškové jsou pejskové učenliví, jsme se přesvědčili v kategorii pejsek šikula. Tak cvičím s ní de facto od jejího narození. Nejdřív jsem teda začala jí učit na její jméno, pak postupně na různý ty kousky, co mě napadlo. No a na závěr de facto tohleto vajíčko, které mě napadlo jen tak čou náhodou. My jsme se mimo kameru dozvěděli, že cvičíte záchranné psy, je to pravda? Ano, cvičím, věnuju se s ní tak těch 10 let v záchranné brigádě, jsme kynologu v Karlovarském kraji. Bela už má dohromady 13 zkoušek, z toho 10 záchranářských. Jako na každé výstavě bylo pejskovi přiřazeno soutěžní číslo. Návštěvníci voříškyjády tak mohli dát svůj hlas jednomu z nich a zvolit si tak psa sympatiáka. Vy jste vyhráli cenu nejsympatičnějšího psa. Mohla byste nám vašeho pejska představit? Pejsek se jmenuje Píšťalka, je to 10měsíční fenečka, nevíme čeho a je nám to v podstatě jedno, protože ty povahy vlastnosti, který má, tak vlastně přebíjejí všechno, co bychom od ní očekávali. Máme ji z mosteckého útulku z Rudolic v podstatě od ledna tohoto roku a je v aktivní přípravě vlastně na kanisterapii, věnuje se postiženým a nemocným lidem. Dobrý den, můžu se vás zeptat, co vás přivedlo se do této soutěže přihlásit? Dobrý den, tak jenom to, že mám dva pejsky a hrozně ráda s nima pracuji, ráda s nima cvičím, tak jsme to chtěli ukázat i ostatním a chtěli jsme ukázat, jak máme šikovný doma pejsky. Jak těžké je pejska připravit na tuto soutěž? Není to těžké, důležitá je hlavně důslednost. Člověk musí být důsledný jak při klasické výchově, tak potom při výcviku. Protože hodně lidí si myslí, že to není důležitý, že musí být tvrdý na psa nebo zlý. Vůbec ne, je to jenom o tom porozumění, takže vlastně je to jenom o tom, jestli ty psy máte rádi nebo nemáte. Pro všechny děti byl připraven dětský koutek, kde největším lákadlem byla nafukovací skluzavka. Příjemné rozptýlení zajistil oddíl tuláků ve formě různých her a soutěží. A že si rádi hrají i dospělí, o tom jsme se mohli přesvědčit na kole štěstí, kde na výherce čekaly zajímavé ceny. Vítěžek byl předán přítomným útulkům. Naděje pro 4 packy, dar ve světnici a útulku Bona v Kozlech u České Lípy. Na každém štětském voříšku se nachází i nějaký ten útulek. A dnes tu máme Naděje pro 4 packy. Dobrý den, odkud jste? Jsme ze čtyřkol u Benešova u Prahy. Z kolika pejsky tu dneska jste? Dnes tu máme 2 pejsky a 4 zůstaly útulkový doma a 6 štěňátek také zůstalo doma útulkových. A pejskové se účastnili soutěží? Účastnili se, Hopinka,
to je tady, ta soutěžila v kategorii fen nad 40 cm a získala druhé místo. A pejsek Kvído, cocker spaniel americký, ten soutěžil v kategorii pejsku bez papíru do 40 cm a získal třetí místo. A dostali jste třeba nějaký dar od někoho tady? Dostali jsme, několik hodných lidí nám přineslo krmení, které vyhráli, takže se vzdali svojí výhry na podporu útulku, takže jsme dostali od nich krmení pro pejsky nebo pamlsky. Veselá podívaná čekala na diváky v kategorii podoba pána a psa. Kostýmy byly nápadité a kreativitě se meze nekladly. Mohli jsme spatřit například fanoušky české reprezentace, ruskou bábušku, ale i zářivé žluté silničáře. Já už mám vedle sebe vítěze soutěžní kategorie Pán a pes. Mám vedle sebe krásného klokana. Dobrý den. Jak vás napadlo takový krásný kostým si ušít? No tak já jsem potřeba využít toho, co naše babetka umí nejlíp, a to nosit se v kapse. To je její přednost, ona se krásně tím prezentuje a když nemusí po svých, tak je spokojená, šťastná, takže jsme to přizpůsobili pejskovi. Všem gratulujeme. Užijte si svojí minutku slávy. Na Štětském oříšku jsme mohli přivítat i VIP hosta paní Kateřinu Kašparovou. Dobrý den, paní Kašparová, my vás známe z dřívějška z televizních obrazovek a teďko děláte šéfredaktoru časopisu Huff a Mňau, říkám to správně. Jaké bylo rozhodování při vybírání těch nejlepších pejsků, co jste tady teďko viděla? To je vždycky strašně těžký. Já miluju oříšky jady a vždycky, když na některý jsem, protože já jezdím na několik ročně, protože prostě to prostředí se mi hrozně líbí, tak pak si vždycky říkám, že už nikam nepojedu, protože všichni jsou prostě nejlepší, chcete ocenit každýho. Teď třeba jsme viděli Pán a pes, tam byli klokani, klokan tam byl, Flintstoni, berušky, veterináři, prostě co dvojice, to je naprosto unikátní nápad. Nebo děcka s těma pejskama, prostě to jsou věci, které se opravdu těžko vybírají. Takže těžký, máte tady ve Štětí krásný oříšky, musím říct. A všichni víme, že ve dvou se to lépe táhne. A proto nemohla chybět ani kategorie nejkrásnější pár. A to, že to jsou parťáci, jak se patří, předvedli náležitě porotě. Ta však neměla vůbec snadný úkol vybrat tu nejlepší dvojici. Celý život vyrůstají spolu a hřejivá láska přímo vyzařovala na porotce. A kdo se stal tím nejkrásnějším párem psů? Zvítězili Artík a Belinka, paní Gargalíkové z Velešic. Pátý ročník soutěže se konečně dobral ke svému závěru. Na řadu přišla nejočekávanější volba. Který ze soutěžících pejsků se stane tím šampionem a odnese si pohár Štětského voříška 2013? A pro tentokrát, když tady máme tady všechny možné různé barvy, tak jsme zvolili jedno černobílé smíšené plemeno a jestli mám správné informace, jak je to Šejla. Takže Šejlo, podle spací tobě, mám z toho radost tak jako panička. Rozhodováním o tom, kdo bude tím nejštětským oříškem, padlo tentokrát na pana Andrta. Můžu se ptat, jaké to rozhodování bylo? No naštěstí jsem v tom tentokrát nezůstal sám, pomáhala mi sebou paní Kašparová, která měla sama nějaké tipy, takže mi to usnadnila, ale samozřejmě zůstalo těch pár, který nevyhráli, tak doufám, že uspějou příští rok. Štětským voříškem pro letošní rok se stala Fenka Šejla a já už tady mám její paničku, paní Míšu. Jaké jsou vaše pocity? Já jsem tomu nemohla uvěřit, já jsem to vůbec nečekala, protože ani jsme letos jakoby neobhájili prvenství z loňska, co se týká naší kategorie, takže jsem tady jenom zůstala vlastně kvůli kamarádovi. Jak dlouho Šejlu máte, kde jste k ní přišla a jak vás vůbec napadlo se takové soutěže zúčastnit? Tak Šejle budou teďko za 14 dní 3 roky, mám jí od štěňátka, jela jsem si pro ní tenkrát přes půl republiky, našla jsem ji prostě přes inzerát a zamilovala jsem se do toho malička tého štěňátka. Takže vyrůstá vlastně u mě, nemá naštěstí žádný špatný osud. Štětská voříškyáda má za sebou 5 úspěšných let. Každý ročník zvedal laťku o stupínek výš. Do toho dalšího nám nezbývá nic jiného, než pořadatelům popřát mnoho šikovných a krásných hafonů a samozřejmě i hojnou účast. Tak tedy nashledanou ve Štětí v roce 2014. S blížícím se závěrem školního roku jakoby se roztrhl pytel s akcemi věnovanými žákům a jejich rodičům. Výjimkou není ani mateřská škola Poupě, které se z pomyslného pytle vytřepal rituál pasování předškoláků. Letos navíc s překvapením.
Žijeme v době s vysokým tempem a zahlceni každodenními starostmi často nenacházíme čas zastavit se a setkávat se se svými dětmi. Tato skutečnost však neplatí pro rodiče, děti a kolektiv učitelek z mateřské školy Poupě. Na vědomost se dává, že do našeho růžového království, zvané Poupátko, zanedlouho přiletí prázdniny. 13. června odpoledne se všichni sešli na zahradě školky a netrpělivě očekávali příchod členů městské gardy jakožto důležitých aktérů pasování předškoláku na budoucí školáky. Kdo to ti pasuje na školáka? Úderem 15. hodiny přišli pánové mezi děti a začalo pasování každého jednotlivého předškoláka, který poklekl, nechal k sobě přiložit kouzelný meč a potom převzal knihu, fotografii, drobné dárečky a svůj ortel spečetil podpisem na posvátný papír. Následovalo krátké vystoupení dětí s pohybovou skladbou Kuřata, kterou předvedli v Roudnici nad Labem při setkání sokolů pod Řípem. Zahrada se proměnila v dětský ráj, kdy předškoláčci využili průlesky, kolotoč, skluzavku a na závěr si se svými rodiči opekli buřtíka, který i ve velkém parnu a za intenzivního slunečního svitu chutnal báječně. Kdo chtěl, mohl si zpříjemnit posezení zpěvem s kytarou ve stínu mezi keříky. I když třináctka je pro někoho magickým a nešťastným číslem, v tomto případě žádná magie nefungovala a vše proběhlo tak, jak mělo. Milí budoucí prvňáčci, v září vykročte pravou nohou a přejeme vám hodně úspěchů ve škole. Spanilou jízdu letošní fotbalovou sezónou na domácím stadionu zakončili fotbalisté SK Mondy Štětí v sobotu 8. června. Soupeřem jim byl tým Baníku Modlany, který oproti podzimu s jarními výkony moc spokojen není. To Štětí v dosavadních 14 zápasech před domácími fanoušky do tohoto zápasu 11krát vyhrálo, 2krát remizovalo a pouze 1krát prohrálo. Od podzimu se ve Štětí bude chodit na divizi a letošní poslední domácí utkání bylo tou nejlepší pozvánkou. Rozlučkou fotbalistů SK Mondy Štětí s domácími fanoušky v letošní úspěšné sezóně v podobě postupu do divize bylo v sobotu 8. června za nádherného slunečného počasí utkání s TJ Baníkem Modlany. O body už ani tak nešlo, Štětí je vítězem soutěže a v červených barvách hrající hosté jsou již také nad hladinou záchrany. Jako první se na steč s míčem na noze vydal Pícha, kterému cestu přehradil Kupka a tvrdým obraným zákrokem ho do pokutového území nepustil. Po centru Pergla z volného přímého kopu si domácí brankář zakřičel mám, ale míč stačil pouze prodloužit na roh. Po něm měl gol na kopačce Dufek, nebo přesněji řečeno neměl, protože míč netrefil. Pěknou kombinační akci se hráli ve 20. minutě Pícha se Stejskalem a nebýt nepřesného zakončení, tak se domácí diváci mohli radovat z první branky zápasu. Hosté schováni na své polovině a čekající na rychlý break to vyzkoušeli ve 24. minutě, kdy se Tomáš Vavrinec marně natahoval po míči, seč mu síly stačily. Po chybě golmana hostů Trhlíka, který neudržel míč ve své moci, se neprosadil Šimral, i když na něj koukala prázdná branka. A když už se nedokázal o chvilku později lépe trefit ani Cibulka, tak domácí odcházeli do kabin na přestávku za bezbrankového stavu. Po změně stran se v sestavě Štítí objevily dvě nové tváře, které měly bezkrevný střelecký výkon oživit. Rejman s Remencem byli také k vidění a právě druhý jmenovaný měl dvě jasné tutovky. Nejprve zaběhl za obranu, ale včasné zmenšení úhlu brankářem jeho snahu skórovat překazilo. Do zakončení se propracovali v 63. minutě, kdy nádherně plachtící míč trefil nepřesně. V 70. minutě zůstal ležet v pokutovém území Štětí hostující Moučka, ozvala se hláška, kterou si budou na stadionu ve Štětí všichni dlouho pamatovat. Zakopni to! Míč měl u nohy Pícha a ač nerad, tak to zakopnul. Směrem na modlanskou branku a k velkému překvapení všech do ní míč zapadl. Rozhodčí Trégl ukázal na středový kruh 1-0 pro Štětí. Hosté cítili křivdu, což se nelze divit. Úmysl Píchy, aby to ale tak dopadlo, to ale určitě nebyl. Hosté rezignovali a do konce zápasu už si nevypracovali jedinou vážnější šanci. To domácí si své fanoušky udobřili. Spoza 16 vypál Rejman, u odraženého míče byl nejdřív Šimral a zvýšil na 2-0.
Další střídající hráč domácích Pavel Vaněk byl 12 minut před koncem zastaven v pokutovém území nedovoleně a nemohlo následovat nic jiného než penalta. Od vlastní branky se jí vydal zahrát brankář Tomáš Duník. Golmana poslal na druhou stranu, než vystřelil, a o osudu zápasu bylo definitivně rozhodnuto. 3-0. Ligovými zkušenostmi ostřílený Heřman zkusil ještě snížit z volného přímého kopu. S jeho střelou ale žádné větší problémy Duník neměl. Vítězství 3-0 se nerodilo vůbec na dno. Rozhodnutí padlo až 20 minut před koncem. Tak jak já jsem to viděl jako hráč, jako trenér, tak to byl vyrovnaný zápas, kde nebyla nějaká vyložená šance na ní na jedné straně. A rozhod, jako my to cítíme, jako trošku nefér gól, no, že všichni přestali hrát, protože náš hráč ležel pokutovým územím a domácí vlastně nakop balón, jakože to dá do zámezí a nešťastně zapad za našeho hráče někde od půlky. No. A my jsme neměli sílu potom už to obrátit ten zápas, nějak to na všechny spadlo a nechali jsme se dát ještě dva góly. Od té doby už hrálo jenom Štětí. No. Tak já jsem před zápasem je chtěl od kluků, aby k tomu přistoupili ještě furt zodpovědně, s nějakou chutí, i když v úvozovkách jakoby nejde o nic, ale přece jen chtěli jsme se rozloučit s domácím publikem výhrou a chtěli jsme tak zdárně zakončit tu úspěšnou sezónu. V prvním poločase ten výkon bych řekl, že byl průměrný z našich řad, ale nakonec kuriozním gólem jsme se dostali do vedení v průběhu druhého poločasu a pak už si myslím, že jsme trošičku dominovali. A já chci jenom poděkovat divákům, že aspoň přišli se podívat a že myslím si, že rozloučili jsme se důstojně v podobě vítězství a 3 bodů. Úspěšný rok zakončili fotbalisté SK Mondy Štětí 15. června na hřišti FK Louny. Ve vyrovnaném utkání hraného v přátelském duchu prohráli 1-0 brankou inkasovanou 10 minut před koncem. Po zápase jim byl z rukou předsedy Ústeckého krajského fotbalového svazu Jiřího Tancoše předán pohár pro přeborníka kraje. Začátek nové soutěže je 8. srpna a zda to bude na domácím trávníku nebo na hřišti soupeře, budete informováni v médiích. Výbor fotbalového oddílu SK Mondy Štětí děkuje všem fanouškům za celoroční fandění a na podzim jste zváni na další ročník fotbalových soutěží, který bude určitě neméně zajímavý jako právě ty končící. V neděli 9. června se na stadionu ve Štětí odehrál zápas 3. nejvyšší fotbalové soutěže. Utkali se zde celky z opačných konců tabulky. Jako domácí SK Roudnice nad Labem, jejíž fotbalový stánek byl pod vodou, a SK Hlavice, která je již od podzimu beznadějně na posledním místě 18členné tabulky. I když se domácí museli obejít bez několika opor základní sestavy, tak diváci očekávali, že uvidí bohatou úrodu branek, která domácím vylepší skóre. Hřiště pod Lipou v Roudnici nad Labem bylo v neděli 9. června pod vodou a tak místní fotbalisté zavítali ke svému poslednímu mistrovskému domácímu utkání na hřiště do Štětí. Soupeřem jim byl poslední celek České fotbalové ligy, hrající v červeno-bílých drezech SK Hlavice. Těsně před zápasem se obloha zatáhla a podmínky ke hře nebyly úplně ideální. Hráči také začali dost opatrně a první střela na branku byla k vidění až v 11. minutě z kopačky Sinka v hlavickém drezu. Pak už se ale pomalu začala projevovat herní kvalita Roudnice. Ve 13. minutě se po standardní situaci nejlépe před brankou zachoval Miller a brankář už moc šancí neměl. 1-0. V těchto minutách na stadionu řádili hromy blesky a prudký liák. Rozhodčí přesto nechal ve hře pokračovat a hosty od druhé branky uchránil vid rozhodčího Němce po nedovoleném zákroku Millera. Hlavice. Hráči, kterým většinou nebylo víc jak 20 let, v prvém poločase nepůsobili vůbec zakřiknutě. Ve 27. minutě vyhrál Radomír Sinek vzdušný souboj s brankářem Rohlíčkem a srovnal na 1-1. Roudnické to ale nezaskočilo. Od rohového praporku centroval Kešner a diváci už po hlavičce Petráška viděli míč v síti. To se ale spletli, protože ten skončil za brankou. Napravil to Nádeníček, který s velkou rozvahou po chybě Chlupeckého uklidil balon za záda Zíky ve 36. minutě. Hned po změně stran se chyby dopustil nedůrazně vybíhající brankář hostů a Miller si svojí druhou brankou v zápase i s divadelní vložkou vychutnal branku na 3-1. O návrat do zápasu a trochu to ještě zdramatizovat zkusil Zdražil, ale jak dlouhé měl nohy, tak na míč nedosáhl. Pak už se ke slovu v pravidelných intervalech začali hlásit hráči Roudnice nad Labem. Přímo středem obrany prošel Kešner, obešel i brankáře a náskok domácích zvýšil na 4-1. Jasný gól odmítl Macháček v 66. minutě a příležitost skórovat z trestu hodně zahodil. Díky neobtěžován se za záda kapitulující obrany hostů dostal Macháček
A tentokrát už v 73. minutě neomylně zvyšoval Ala Karel Poborský na 5-1. Ještě v téže minutě se na ukazateli skóre objevila šestka. Zasloužil se o to Bíro brankou na 6-1. Ojedinělým pokusem hostů ve druhém poločase byla střela Zdražila 12 minut před koncem a po ní už se hráči hlavice začali těšit na cestu domů. To využil Kešner a po jeho hlavičce už výsledek 7-1 pro hosty vypadal hrozivě. Nebylo to ale všechno. Ještě v úplném konci se s míčem na noze do zakončení propracoval Macháček a stanovil konečný výsledek zápasu. 8-1 pro hosty je asi až moc kruté, ale v posledních 30 minutách celá odpadly a obraná činnost přestala existovat. To se nám celkem podařilo držet ten první poločas, jak jste řekl, ten krok, jenže se popravíme vlastníma chybama. Kdy první čtyři branky vlastně Roudnici darujeme. To jsou úplně žákovské chyby, no. To se nám opakovalo vlastně celý jaro. No. Pak už jsme se vlastně psychicky vlastně složili, to jsou samý malí kluci a ty dostanou 2-3 góly a dají hlavy dolů a jsou schopní po během 5 minut, jak jste viděl, dostat další 3-4 a je po zápase. No. Tak já bych v první řadě řekl to, že prostě jsme nastoupili bez šesti vykartovaných hráčů ze základní sestavy, což bylo taky znát. A soupeř vydržel v první půli běhat, bojoval a my jsme víceméně hráli staticky, nešli nám přihrávky do té finálky a po chybě golmana soupeř vyrovnal, že jo, my jsme pak dali takový šťastný náhodný druhý gol na 2-1. No a v druhé půli se pak nakonec ukázalo to, že ten soupeř přece jenom tolik netrénuje a ta situace v té hlavici je špatná a my jsme se víceméně prosadili fyzicky, v zápas jsme ovládli a těch gólů jsme pak přidali ještě 6. Že jo. A jinak bych chtěl poděkovat vůbec funkcionářům a celému klubu Mody Štětí, že nám umožnili ten zápas tady sehrát. Trávník byl v perfektním stavu a prostředí vyloženě přátelský a jsme hrozně rádi, že nám umožnili prostě ten zápas odehrát. Poslední zápas letošního ročníku České fotbalové ligy se hrál sportovní klub Roudnice nad Labem v pátek 14. června na hřišti FK Králova Dvora, kde domácí Mlčancí na úspěch nedal a zvítězil přesvědčivě 5-1. Se ziskem 58 bodů a aktivním skóre 69-50 se v konečném pořadí ročníku 2012-2013 umístil na pěkném 5. místě. Přispějte finančním darem a pomozte obětem povodně ve Štětí, Hněvicích a v Počeplicích. Povodňové konto města Štětí je 32 93 80 93 59/0800. Váš příspěvek poputuje na obnovu zničeného majetku nejvíce postižených. Povodňový štáb zřídil na radnici krizové linky, na kterých můžete získat potřebné informace a pomoc. A to na telefonních číslech 416 859 306 a 724 326 733. Máte jakékoliv připomínky a dotazy na chod města? Využijte jedinečné šance a ptejte se. Ve čtvrtek 27. června se ve Velkém sále kulturního střediska uskuteční zasedání zastupitelstva města Štětí. Přijďte a vyjádřete svůj názor. Trápí vás problém přímo před vaším domem? Nebojte se o tom mluvit. Zapojte se aktivně do diskuze. Zastupitelstvo města Štětí, čtvrtek 27. června od 17 hodin. Základní škola Ostrovní vás srdečně zve na své tradiční vystoupení žáků školy, které nese název Ostrovní divadlení. Pódium Kina Štětí je zamluveno na středu 26. června. Chlapci a děvčata se představí ve scénkách, kde předvedou svůj taneční a herecký talent. Závěrem se škola rozloučí s letošními absolventy 9. ročníku. Od 15 hodin. Nejen u vody se dá odpočívat. Co takhle vydat se na pouť do Stračí? Pěšky ze Štětí to je jen kousek a určitě nejde o promarněný čas. Zaručeně se nudit nebudete. Pouťové atrakce tu budou už od pátku 28. června. A o den později, v sobotu, to vypukne. Stračenská pouť. Upečte koláč a dejte ho do soutěže. Navštivte stánek s medovinou, nebo si přijďte zasoutěžit, zatančit a pořádně se pobavit. První prázdninová sobota 29. června ve Stračí. Začíná se po obědě. Pojďme se společně vydat po stopách slovanských věrozvěstů, svatého Cyrila a Metoděje.
Podřibské muzeum v Roudnici nad Labem pořádá přednášku k 1000. 150. výročí jejich příchodu na Velkou Moravu. Historií provede byzantolog Vladimír Vavřínek v úterý 2. července od 17.30. Víte, kde sehnat celou škálu domácích pochutin na jednom místě? Odpověď je na snadě. Jsou to roudnické farmářské trhy, pořádané každou druhou sobotu. Na Horním Husově náměstí v Roudnici proběhnou už 29. června. Víš už, co budeš dělat o prázdninách, že ne? A co takhle jet na indiánský tábor do Dolní Chřibské v Českém Švýcarsku? Čeká na tebe spousta her, zábavy a dobrodružství. Pojeď a prožij léto jako pravý indián. Tábor je určen pro děti ve věku od 6 do 18 let. A kdyže se jede? Odjezd 3. srpna, příjezd 17. Spaní v indiánském týpí na vojenských postelích a ve vlastním spacáku, večerní táboráky, bojovky, výlety a celotáborová hra po stopách velkého náčelníka. Skautské středisko Štětí se na tebe těší. A nyní pozvánka do kina. Neobyčejný příběh o touze po svobodě a velkých životních rozhodnutích, odehrávající se v podhůří Himalájí. Hlavní postavou nového českého celovečerního dokumentárního filmu je slovenská muzikantka a herečka Dorota Nwotová a její nepálské alter ego Fulmaya žijící v Nepálu. Následkem nouzového přistání se stanou teenagerky Tai Rage a jeho slavný otec Saif Rem trosečníky na zemi, tisíc let po katastrofě, která lidstvo donutila jí opustit. Po zániku země. Americký film se promítá ve čtvrtek a v pátek. Neuvěřitelná dobrodružství Tada Stonese již brzy potěší dětské diváky. Indiana Jones se vrací v animované verzi. Rodinný animovaný film o záchraně bájného ztraceného města Inků v českém znění v pátek a v sobotu. Do kin přichází snímek režiséra Dannyho Boyla s názvem Trans o krádeži a následném hledání Goyova obrazu Létající čarodějnice. Snímek, v němž hraje hlavní roli hypnóza a její účinek na lidskou mysl. Snímek, v němž intrikuje každý proti každému. V průběhu jeho sledování si nemůžete být jisti tím, zdali se i z toho nejnevinnějšího hrdiny náhodou nevyklube ústřední zloduch. Trans. V sobotu večer a dvakrát v neděli. Naše zprávy, jakožto i celý školní rok, se nachýlil do svého závěru. Písemky a jiné zkoušky by v příštím týdnu měly být jen výjimečné a pak už bude následovat tolik toužené volno. Ráda bych popřála všem školákům hezké známky na vysvědčení a všem pak prosluněné počasí v příštích dnech. Děkuji vám za pozornost a za týden s kabelovou televizí Štětí opět naviděnou.